Máme rádi banány, než jsme žádný saláti. Navštívěte nám Banánalandu, zde jsou banány nedohlednu. Navštívte náš Banánaland, bude váš happy end. Rostou nám brambory. Pak fialový proužek symbolizuje vodu. Oranžový proužek symbolizuje oheň a růžový symbolizuje vzduch a to černý je éter a všechno je to dohromady, takže máme takovou sjednocenou zemi pod podporou. A na vlajce je to samý. Velká je země, kterou mám tak hodně rád, je to země, kde jsem rád vyrůstal. Matička naše žije dál, jídlo brambory dovážíme do Angoly. Jsou z našich velkých vodných polí, brambory živí naše, raj na zemi vážně, nejkrásnější z krajů je. Voda hučí v lesích o Falkara, je země, kterou mám rád. Sám tady znak a tady vlajku. Tak to se hraje, že? Dobrý. 3, 2, 1. Hey ho, hey ho, mimo něle jdou. Hey ho, jedna za druhou. Hey ho, všechno vyhrajou. Hey ho, a jen se usmějou. Hey. Jako na to na plati máme takové jako šino posadné, protože nás jako sedm, skoro okolností, ani jsme tu plána, ale máme i sedm písmen v názvu. Já si jenom. Jo, to je ta země zaslíbená, vloček a sněhu plná, hledem okrají sídla, žijí lidé, milující. Tak židle, no, státě se hlavně syní, takže jsme židle. A když jsme originální, tak naše... Protože židí. Naše hymna se recituje. Tak už můžu si zjít vajku. Tak recituji Adama. Židlend je náš stát, každý ho má rád. Židlenduje každý rád, umíme i lyžovat. Ve státě máme svobodu, nepotíráme, nepotřebujeme vémitu. Máme vlastní peníze, jejich kurz často mění se. Složili jsme písničku, stále nás působí kapičku. V pokoji máme Davida, ten nám ze mnou pomáhá a komu se to nelíbí, ať Davida políbí. Naše vlajka. Tak, já si to hledám. 3, 2, 1. Jabko, sexy je ještě, I'm showing down. Jo, no tak dnes ta strana je bratře Sočí. Důvod je, že se to skládá náš stát z Brazílie, z Číny a z ruského města Sočí. Tady je naše vlajka a náš státní znak. Naše země, bratře Soči, každý rád si do ní skočí. V erbu máme hvězdičky a ve vlajce barvičky. V zimě je tam pod nulou, v letě zase nad nulou. Turisti k nám jezdí v pátek na spoustu našich památek. A to je naše krásná země, bratře Soči. Název nám pak prozradí. My jsme 69. socialisticko-kapitalistická republika. Jak se to tam asi tak má prajít? 69. Socialisticko-kapitalistická. Takže tady to je naše vlajka a tamhle to je náš znak. Dobře, odebírám si to. V jednom temném lese seděl David na pařeze
a házel boty do vzduchu, boty do vzduchu, boty do vzduchu a prospěval si, my jsme 69. socialisticko-kapitalistická republika. Konec. Tak. Tohle je naše vlajka, tohle je znát. Jak se jmenujete? Kamapara. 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 Já si to vemu, jo, už dám. Kamapara. Řekněte K, řekněte M, řekněte P, řekněte R. Kamapara. Čau. Tohle je naše vlajka, ta symbolizuje dopis, a tam máme znak. Náš znak symbolizuje holuba, jak on zná všichni dopisy. 3, 2, 1. Mezi skonci kopcí jezera, holuba létá holuba, létají tu z dopisy, dodržují předpisy. Dopisy jsou zvláštní věc. Každý holub má souhlas, holuby v ní přespávají, pak dopisy předávají. Lidé celé dědiny objednají noviny, holuby pak doručí, vše se pošták poručí. Vylezete nahoru. Sednete. Pořádně se promasírujete. Nasadíte brýle. Helmu. Jedete. Skočíte. Vyrovnáváte. A skočíte co nejdál. A kdo skočí nejdál. Ještě dokonce na těch pohádkách. Počkej, já to máš pohodem. Prosím vás, dobrý už je, on nemusí mě jako jej rozjet. Tak, posaď se. Nasaď si hrnu, vejle. Vítr v pořádku, jedem. Máš to už jenom na zadnici, že? Takže brýle, silba, obkřížová, jdeme. Dobrý! Doufáme. Tak dolů. Výstroj. Vítr. Užem. Vítr v pořádku. Můžem. Závodice z exotické země. Brejle, obkřižuju se. Jedem. Samozřejmě.
Takže dolů, připraveno, jo. Vítr taky je dobrý. Ale Harry, to je můj kůň. Tomu já věřím. Tak ať je někdo jiný. Brýličky vyčistit. Ale nesmí. Vítr v pořádku, startě. Dobrý, připra si to, výstroj. Výstroj je v pořádku, ještě zatím. Startujem. Opatrně. Silbu. Jeden. Odmontuzo. Po straně. Ještě kousek. Tak, dobrý. Sehnem se. Silba, brejle. Připraveno. A jeden. Po straně stoupá, si nerozmlátit. Tak, do ludu, pěkně, pušky. Výstroj. Vítr v pořádku, můžem. No, dobrý. A ono i ty větry začíná. Právě. Připraveno. Připraveno. Tak připravíme. Mám ní na mě až být připravený. Go! Zadojem to jako vodojem a zadojem, jo. Zadojem a předdojem. Tak, pravino, výstroj, vítr v pořádku, můžem. Dobrý. Tak, připraveno. Prase. Go! Ale kousek vedle, aby potvání. Jo, tady mají díru. Já vím, no.
Bára má po nose. Ale to já má rodička, kej. Over the bridge. Okej. Já taky, já jsem tam za něco pozadu. Já když jsem udělal salto dopředu, tak to bylo moc divně, když jsem nezatáhl nohy. Já mám padla, já nevím, já jsem udělal jenom jednou. Nebo teda, vypadalo, bylo to jisté. A teď dvě. Takým ačkem musí píšet tím, aby kdo tamhle položí, tedy že už jsou dobré zkmol. Reflex, no barka. Jo, gormu flex, no. To je ono nemřád. No. Nemám kočák. Já to tady nějak kombinuješ. Co to je to? Co reálně? Mělo tady musí být ještě nějaké doplnění. No, no, hej, ne, to je jam, Michal, to je jam. Jam? No jo. Dobře, já jsem viděl to. Čtvrtej za to bude lepší. Dobré. Jogurt. Jam. Tady water. Kudy. Jo. Tady je koukola. Water. A máte děti? Máš tady. Máš tady. GG BZ. Nejví nás rušíte, ale tady jako. Ne. Jo, jsme vejšek vejvala. Jogurt, jebo jogurt tučí z toho. Milk. Kvůli kočpéru. Egg. Já si myslím, že. Ten jogurt. Tady je hard, tady je soft. Je to soft. Hard, soft. Hard, soft, cheese. Kde? Cože? Tady máš hard, cheese, soft. A kde ten soft? Já to tady. Jo, jako kde to je? No tady. V štafetě, tam je čára a tam se už musí vystřelit. A golman košíčky vám bude bránit. Tady je ta čára. Tam už musíte vystřelit. Takže tady musíte vystřelit a golman chytá. Čáru. Tomu. Co bych nechtěl hrát na plavu? Jedno, no to je tvůj problém, já jsem taky. Teď už budeš moci od ty čáry vystřelit. Klidně s rozmachem nebo bez rozmachu, jak to zvládne. Vedle nebo na co to čáře mají. Jdem. Jdem. Hráč v tom brankovišti si myslel. Jo,
Dej hubu! Prosím vás, video ředitel je v Tesku na nákupu, trošku díl to bude trvat. Jo? Jo, platí. Tak, tak už jen. Já říkám v klidu. Jo, jo. Bacha, půjdu do prdka. Ty jsi zase malý, já taky jsi tady říkám. Ruskej náj. Jdá. Ještě. Dobrý. Tak.
Máš nevíš, co ještě můžeš stěknit někoho na Užvice. Jo, šel si tam v pohodě. Jestli to nedostal do masky, ale to vlastně je jedno, veď. Potěco! Potěco! Jo! Nevadí! Majo, pojď! Adame, je to hrozně slyšet to. Ještě můžeš? Druhý pokus. Jo. Jelikož se toho nedotknu, když chtěl, tak mohl ještě pokračovat. To byl má Bacharanaška. Lepší se ho. Pořád ještě. Ještě máš. Ještě ještě pojď si, nešít se. Teď se rozmáchně na pep to dal. Ještě. Vyskoč! Co mi na to řekne?
Do Tondy! Tak to platí.
Ukaž vlastní styl. Vlastní styl. Co by na to že? No počkej! Co mi na to řekneš? Představí polívku z Klárus.
Výborně. Polívku skláru se zařazuje do své vlastní kategorie. Teď se poradci poradí. Po dlouhém rozhodování jsme rozhodli. Na třetím místě se umístil Adélův brožus. Na druhém místě se umístil Julius Beranés. Na prvním místě se umístil Honis Ježev. A vítězem své vlastní kategorie je jak jinak než polívku skláru. Pohybujeme se v dobách dávno minulých, kdy na našem území vládla Teště, Pro a následně kněžně Libuna, Kazina a Tetina. Samozřejmě se z této doby dochovalo mnoho legend. Někdy se ovšem zdá, že občas soupl nějakou tu houbičku, jak za dlouho sami uvidíte. Vidím velké město, jehož sláva hvězd se dotýká. Tak to bylo celý další. No, a jako správná ženská nevydrží dlouho bez chlapa. Přemysle, Libušín kůň si tě vybral jako nového českého knížete. Jo. A v minulosti se přesouváme do přítomnosti, do naší nynější stožaté matičky Prahy. Je, odloj! Ale usměj se trochu. Selfie! Železo! A budoucnost jsme radši nezařadili, protože jak řekla naše kněžna Libuna, budoucnost je ve hvězdách. 12. dubna a posádka nastupuje na Titanic. Potom Roger si užívá svoji milovanou práci. A kapitán si zapisuje lodní den. Moje loď se nikdy nepotopí. O 5 dní později Ron, Rose tančí s Jackem. Rose, mohl bych tě požádat o tanec? Rose, musím ti říct něco důležitého, ale opravdu důležitého. Mám podezření, že to zábradlí je Roger. On se potápí! Kolem půlnoci se loď potápí. Jak zachraňuje Rose? Rose. Je mi strašná zima a... Já vím, co mám dělat. Ale musíš vědět, že tě strašně moc miluju. A nezapomeň na ty lidi, jako na Rogera. S Bohem, Rose. Jack umírá. Konec. Píše se rok 1876, 25. června. Generál Castro vedl svou velkou početnou armádu a šli k Little Bighornu. Měli vybavenou armádu a plno těžkých zbraní, ale jenom jednoho malého kusíčka kanónu. Lukáš, já ti s tím pomůžu. Děkuju.
Castrus to prasnu radil, aby se otočili a vzdali, protože bitvu nemůžou nikdy vyhrát. Tento plukovníku, Sruxu je tady dobře svůj terén a je ticho předou. Prosím, vraťte se a přijme nějaké další posily. Co mi to tady plácáš? Můžeme vyhrát, sice máme menší armádu, ale máme lepší zbraně, lepší disciplínu. Jestli chceš zběhnout, tak běž. Ne. Svůj armádu dnes radím. Tak tedy zůstaň. Po chvíli se generál Castro se svou armádou vyšpalil na kopec, jenže byly obklíčeni indiány. Já vám to říkal, generál. A ty mlča... Do útoku! Útok! Jo, snopa se skutal z kopce, zakopl a bohužel spadl ze srázu. Měl jsi zabít já, ne sebe! Kastrole, jdem si pro tebe! Můj první skal! Kastrole byl poražen s jeho armádou a indiáni vyhráli. Don't worry, be happy! Konec. Nyní se nacházíme 3 měsíce před startem rakety prvního psa, kterého právě vybírá Vladimír Ilja Burgo. Sedni. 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 Odvést. Mezi 2 nejlepší psy postoupili Laika a Igor, kteří právě budou testovat vákuovou komoru. Tvýho uvaře do bořče. Uběhly asi 3 měsíce a Sověti mají připravenou raketu pro start do vesmíru. Palivo. Připraveno. Stav rakety. Dobrý. Stav psa. Přiveďte psa. Napadle to. Tarza, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zážek motoru. Našel letopočtu, Rostislav zažádal o duchovenstvo a tak poslal své posly pro Cyrila a Metoděje. Konečně jsme tady na Velké Moravě, bratře. Zemi krále Rostislava. Cyril a Metoděj přišli ze Solony s účelem šířit na Velké Moravě křesťanství, vytvořili staroslovenštinu a hlaholici. Žádám vás, abyste šířili v mé zemi víru, no křesťanskou víru a učili mé občany. Přinesli jsme vám novou víru a písmo. Buďte chytří, vzdělávejte se, nenechte zaniknout svůj národ. Hurá! Cyrila a Metoděj měli velké úspěchy po celé Velké Moravě. O pár měsíců později Rostislav s těžkým srdcem požádal posla, aby mu přivedl Cyrila a Metoděje. Cyrile a Metoděj, máte zajít další kníže, protože ho hrady. Dobře, přijdeme. Cyril a Metoděj neměli zdání, o co se jedná. Žádám vás, abyste opustili mou zemi pod výhruškou franského krále.
Rastislav musel vyhovět franskému krále a na jeho požádání vypověděl jak Cyrila, tak i Metodě z Velké Moravy. Nacházíme se v Texasu 22.11.1963 a je 1.40. Prezident John F. Kennedy s manželkou Jacqueline přistávají na letišti. Jménem naší země vás zde vítám. Zde je váš vůz. Nastupte se. V 11.51 vyráží spolu s guvernérem a jeho manželkou do centra Dallasu. Výjíždí na náměstí. Zdravím vás, občané! Ve 12.30 se ozve na náměstí výstřel a zasáhne prezidenta do hrudi. Hned na to další do hlavy. Johna, ne! Do nemocnice, rychle! Doktora, doktora! Je 12.48 a Kennedy je převezen na kontrolu. Televize oznamuje, prezident Kennedy je mrtvý. S hlubokou lítostí vám oznamujeme, že náš milý prezident John F. Kennedy byl zastřelen. To bude on, to je on! Zatýkám vás pro vraždu Kennedyho! A policie zatýká atentátníka. Konec. Trojská válka začíná Faridovým soudem. Faride, řekni, kdo z nás nejkrásnější. Já ti dám válečné úspěchy, který se ti ani nesnil. Já ti dám velkou moc. A já ti slíbím lásku krásné Heleny. Nejkrásnější Afrodita. Zase vyhrála. A dále pokračuje únosem krásné Heleny. Jo, Sparta dal gol Athéňanů. Uteď se mnou. Kde je Helena? Určitě ji unesl Pare. Zítra vyhlásím válku, ale teď si dokoukám svůj fotbal. Jo, Sparta usekla hlavu athénskému rozhodčímu, jo! A dále pak jsou velké boje a pořád se válčí. Už to trvá moc dlouho, už mě to nebaví. Bojce, já ti poradím. Postav velkého dřevěného koně a daruj ho Trojanu. Čím ho naplníš? Už to mám! Řekové odpluli, vyhráli jsme. Pojďte na náměstí oslavit. Jdu spát. Pojďte tak, už je pozdě. Kde budeme Troju? Jo, vyhráli jsme. Ne. Byli Hektora, musím ho pomstít. Ježíš, teď on vůbec neumí střílet. Já, Apollon, mu s tím pomůžu. Jo, ale já. Prosím se, roku 1941 se jistě tušící obyvatelé americké základy Pearl Harbor připravují na svátky. Co myslíš, jaký bude večer? No... Nevím, myslím, že jsem trošku připálila cukroví. Dáš si srandu, že to vypadá kamení. Myslíš, že se to bude dát jíst? Promiň. Dobrý. Nejednou slyší zvuk letadel. Co to je? Co to je? Slyšíš to? Zvědavě vyjdou ven z základny a vidí japonské letecké flotily blížící se k základně. Pozor, Japonci!
Dívám pozoru zapadla a nevědí, co se bude dál dít. Najednou začnou japonské jednotky útočit a Pearl Harbor vysílá letecké jednotky na obranu. Byl to událostí stopa USA do druhé světové války. Takže my jsme si připravili netradiční Johanku z Arky. Jednoho dne se Johanka modlila a Bůh jí snesl znamení. Pane Bože, udělej něco prosím pro záchranu Francie. Pane Bože, udělej něco prosím pro záchranu Francie. Jsi Bohem vyvolena osvobodit Francii a dovést korunního prince do Řemeše. Amen. Druhý den se Johanka probudila a šla za králem nabídnout mu svou pomoc. Dobrý den. Poklekni před králem. Nebudu si takat takového kasvara. Poklekni před králem. Dobrá, prokoukla jsem mojí les. A co žádáš? Žádám o to, abych mohla dovolit svého korunního prince do Remeša. Dobrá, ale budeme se o tom muset poradit. Král požádal poradit. Vypadni šašku. Tak krátce, co byste mi poradili? Polka nemůže bez královské vojsko. Tak dobře, ale zkus navrhnout jinou možnost. To je pravda, ale my necháme ženskou věc královskou armádu. Dobře, budeme muset udělat, protože jiná možnost už opravdu není. Sice je to velice divné, ale jinou možnost opravdu nemáme. Stráži, dojděte pro Johanku. Matále? Johanko a Arku, vyhoví tvojí žádosti a povedeš armádu s korunním princem do Remeše. Dobře, děkuji. A Johanka s francouzskými vojsky vyrazila do bitvy. Rozbruslení. Můžeme.
Odletěl do vesmíru. Ano. Bala lajka. I s hudbou. A tak budeme bez hudby. Thank you.
Co mě? Páči. Fajn. Ne, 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 ne,
Mě to nevadí, ale... Ne, za to, jak jsi mi to opekla, tak to nepovedla. Podraží, že je vůbec pekla. Jste vlastně hodný. My se dáme vidličku. Mě tak to pomoci. Jsi tak hodný. Jsi tak hodný. Bye.